O ne, já to jsem já. A mám za úkol sejmout tyhle dva týpky. A jelikož mám jenom 5 nábojů, tak musím být opravdu opatrný, jakým způsobem se rozhodnu vystřelit. Dobrá, tak jo, pojďme. Máme 2 zlatý náboje, takže chceme vypotřebovat jenom 2 náboje ideálně na tohle. Dobrá, dáme první. Ale, pšt, v pohodě. Možná to bude chvilku bolet a pak ne. Tak jo. No a jsi mrtvej. A dali jsme 3 hvězdy. Každopádně vítejte u Rimene Mr. Bullet. Je to taková flashovka, která se mi zalíbila. Tak mi napadlo, že jsme tady dneska zastřelili nějaké nevhodné týpky. Tak jo, tady máme TNTčko, víte, co musíme. Já už vím, co musím udělat. Opatrně. Ne, já to nějak nedošlo. Ne, ono to nevybuchne. Jo, vybuchlo to. Dobrý, v pohodě, dal jsem to. 3 hvězdy. Ty náboje, co máme nahoře, tak máme sice 4, ale chceme ideálně vypotřebovat jenom ty zlatý. Či jinak nedostaneme všechny hvězdy. Já chci všechny hvězdy. Dobrá, co to je přede mnou? Můžu udělat tohle. Ouch, tomu trochu skříplo nohy. Nepříjemné, velmi nepříjemné. Dobrá, tak jo, co máme tady vůbec dál? Můžeme vysvětlit, co tohle má být. Dobrá, víte to, já to zkusím. Dobrá, tak jo, to je naprosto v pořádku. Takhle to přesně má být. Ok, tak jo, co tady máme? Máme 2 náboje. Okay, takže když dám tohle. Aha, dobrá, tak to bylo easy. Tak to bylo easy. Dobrá, co tady máme vůbec dál? Já už. Stačí? Tak jo, to jsem teda čekal, že bude trochu těžší. Víte co? Ne, ona to vlastně dole, Počkej, já už vím, co musím udělat. Musím takhle vystřelit. Jednu, druhou. Máme to. Co jste čekali, že to nedám? Dobrá, tak jo, co máme tady vůbec dál? Máme červený, zelený, fialový TNTčko. A ne, my máme jenom jeden náboj. A mě to úplně jasné. Dobrá. Ne, dobrá. Počkej, já to musím naúhlit. Já to musím správně naúhlit. Já mám pocit, že to bude. Ano, bude to přesně takhle. Co jste teda čekali? Já jsem profík, já být profík. Dobrá, co tady máme dál? Máme 2 náboje. OK, takže přemýšlíme si mu tohle týpka, protože. Ale kamaráde, už tady nemáme sklo, hádej, co se stane. Umřeš bohem. Dobrá, tak je, co tady máme dál. Jo, tak tohle bude easy, tohle dáme na jeden tah. Ne, to se mi nestalo. Dobrá, tak pojďme ještě jednou. Dobrá, já vím, co musíme. Můžete mi vysvětlit. Proč? Já musím zničit tu bednu, já nesmím ničit ty věci okolo. Ježišmarja, můžete mi vysvětlit. Dobrý. A co takhle? No, to taky funguje. Dobrý, všechno proběhlo správně, přesně jak podle plánu. OK, tak jo, tady musíme střelit toho týpka, ono spadne to TNTčko a plup, to bylo takové malé rostovalé TNTčko, že? Ale sundalo ho to, to mi stačí. Máme 2 náboje, OK, tak jo, tohle je celkem easy, takže sundáme tohle. A kamaráde, zdrej, jo, ty nemíš zdrát. To mě mrzí, to mě opravdu velmi hluboce mrzí. Dobrý, tak jo, co tady máme? Vy si myslíte, že tohle nezvládnu? Bohem, přesně tak. Tak tohle bude dobrý level, počkat. Mám jeden náboj. Tak já jsem to podělal. Dobrá, pojďme ještě jednou. No tak, ono se to vždycky odrazí. Takhle. Ježíš, tak to bylo krásné. To bylo krásné. Jsem fakt psychopat, když tady tohle chválím, že? Každopádně tady minihra, která se jmenuje Hostage, což znamená, že nesmíme zabít tohohle týpka, předtím si ho zabijeme. Právě jsme prohráli. Překvapivě jsme prohráli. Dobrá, takže musíme zničit bedny. Kámo, děláš si ze mě. Dobrá, očividně, když se jim ubednu, tak ho to. Kámo, jak může si z tohohle bolet? Můžeš mi to vysvětlit? OK, dobrá, zkusím ještě opatrně. Kamaráde, co pak se stalo? Ty být nějaký živý. Víš, co to znamená? Zbohem, vyšlo to? No, vyšlo, už jsem si chtěl stěžovat. Dobrá, tak co tady máme dál? Jo, takže tady tohle bude akorát precizní trefa, kterou jsme právě udělali. Dobrá, tak je to. Ne, takhle ne, Bax, takhle ne. Dobrý, ne, takhle ne, ti říkám. Dobrá, pojďme ještě jednou, tohle. Wow, tak to bolelo, tak to muselo bolet, ten dostal tak 10 hlaviček. No, co tady máme dál? Máme tady tohle týpka nebo tohle, koho teďka sejmeme? Koho? Ježiš, tak to je čistá práce, já jsem profesionál, já nevím, jestli to vidíte, jo, ale já mám výcvik, já mám opravdu těžký výcvik. Dobrá, tak tohle není úplně výcvik, co jsem měl. Když to je úplně, mně to přijde, že to o štěstí, já nevím proč, sorry lidi, mně tohle přijde, že kompletně o štěstí, já nebudu hejtit. Tak teďka to nedrobilo ani jednu, počkej, já to vytajmuju. Jak to mám udělat? Můžete mi to vysvětlit? Dobrá, tak jo, teďka jsem trefil modrou. Teďka jsem trefil zase nějakou, já nevím jakou, ale. Čím víc se to odrazí, to je na tom to horší, protože čím víc se to odrazí, tím těžší to potom bude. Teď mi přijde, že tohle. No, není to o štěstí, je to o skillu. Je to o skillu, který mám. No, co to tady dál vůbec? No, jak jo, tady tohle, to by mělo být easy. Aha, takže vy se schováváte pod domečkem, jo? Šišmarja, tak tohle nebude fungovat. Dobrá, to takhle. Ne, takhle taky ne. Já přemýšlím, jak to. Ale. Dobrý. Blup, tak máme to tam. Sklizeno, jdeme pryč, jdeme dál. Další level, prosím. Ne, děláte si ze mě srandu. Proč je ten týpek tak strašně velký? Co je to za gorilu? Nemůže je prostě zmlátit. Já nechápu, proč musím já je zabít. Podívejte na toho obra vzadu. Samozřejmě, když ho střelím, tak to nedopadne dobře. Tak jo, já vím, co musím dělat. Musím to totiž odrazit od zem. Na první pokus.
jaký jsem. Já jsem nejlepší. Já vím, nemusíte nic říkat. Dobrá, co tady máme? Oni. Oni. Jsem ti řekl, ať uhneš. Dobrá, tak co tady mám jako dělat? Jo, já už vím, ježiš, já už vím, my to budeme muset trefit do té skulinky. O, no ale já to samozřejmě dám hned, protože... Dobrý, já přestanu, sorry. Tak co tady dál? Ahoj, kamaráde, můžu tě střelit? Já vím, já bych tě nestřelil, abych si to v životě nedovolil. Dobrá, musíme udělat takhle. A takhle. O ne. O ne, co pak se nám tady stalo? Počkej, co když to odrazím na opad? No, to má větší odpal. Ne, nemá. Můžete mi vysvětlit, jak tohle mám sundat? Musím hodně rychle za sebou. No, jasný, 1, 2, 3, tak, s bohem, oh, dobrý, dal jsem to, tak tohle bylo velmi náročné, to bylo velmi náročné, ale dali jsme to samozřejmě úplně nakonec, co jste čekali, Far West, dobrá, takže máme divoký západ, tak tohle bude zajímavé, o oh, ne, jo, tam je tlačítko, no tak to bude jednoduché, protože, oh, no tak, kamarád, ježišmarja, tohle nebude jednoduchý, ne? Já se strašně bojím, že tohle nebude úplně tak jednoduchý, jak vy, můžete mi přestat tohle dělat. Můžete mi... No, ne. Ne, taky ne, nicht. No, takhle to má vypadat. Takhle to má být, to je vzorový. Tak co tady vůbec máme dál? Můžete mi se co dělat s tímhle, jako? Ježiš, já vím, co musím udělat. To musí takhle a jo, já to chápu, já to chápu. Dobrá, takhle? No, máme to, Ježíš Maria, to je aspoň logické uvažování. O, ne, tohle vypadá vůbec zdravě. Já už vím, takhle. Ne. Ups, ježiš, já jsem zabil úplně všechny. To jsem úplně nechtěl. No, už to máme. Nevšímejte si ten mrtvol, prosím vás. Mrtvolky tam patří. On jako udělat tady. Můžete to vysvětlit. Můžete mi to. Skvělá hlavička. Skvělá hlavička, opravdu povedená, profesionální. Počkat, já vím, co musím dělat. Musím dělat. Já to chápu, OK. Přestaňte mi říkat. Přestaňte na mě mluvit. Ježiš, už jsem to měl, ale. No, konečně. Padejte pryč. Ježiš, tyhle levely začíná být opravdu těžký, to opravdu mi nedělá radost. Ježiš, tohle bude těžký, tohle bude fakt těžký. A, dělám se srandu, samozřejmě to nebude těžké, co jste si mysleli. Jdeme na další level. OK, tak jo, co tady máme dál? Jo, máme tady... dobrá, takže se musím dávat pozor na dostřel. Jo, je jasný, a můžete mi vysvětlit, jak tohle mám udělat. Tak to tady mám dělat, no, dobrý, takže takhle. Ne, děláte si ze mě můžeme vysvětlit, jak se tohle... Dobrý, už to chápu. Mám to. Super. Zupa. Fertik. Hotovo. Dejte mi další level. Tenhle byl velmi frustrující. Já už takový level nechci v životě hrát. Dobrá, co tady máme dál? Červený. Nesmím zmáčnout, musím zmáčnout modrý. Jasný. To je easy. Ne, to je stejná situace jako předtím, že jo? Ne. Jak to mám udělat? Víte co? Použiju zlatýho dígla. Víte, co dělám zlatý deagle? Úplně ne, nic nedělám, protože tady to stejně jak zmačne obě dvojčíka. No, mám to konečně, povedlo se mi to. To není vůbec to štěstí totiž tady tohle. Vůbec to není o štěstí, já vůbec neznám štěstí. Já ani nevím, o čem mluvíte. Já znám jenom skill, co musíme teď dělat. Jo, jasný, tohle musíme, to je jasný, to je naprosto logické. Že jo, jsi v pohodě, kamaráde, jsi v pohodě, jenom trochu si zapadl, vůbec nic nestalo, kompletně ignoruj, co se teďka tady, OK, dobrá, takže co tady budeme se udělat, dobrá, takhle ne, počkat, což mu dám hlavičku, taky ne, ale což můžou víc ostřelit, nebo třeba by on totiž zapadl až za něj, ale ono se mě to nepovede, že, on vždycky spadne úplně dokonale na něj, no, tak to je tak jako, mám jenom, mám dvě kulky, mám dvě kulky, jasně, já to chápu, no, takhle se mají použít dvě kulky, já to musím odstržit totiž to další kulkou. Jasné, jasný. Samozřejmě to chápu. Dobrá, co tady máme dál? OK, takhle ne. Co takhle? Dobrý, v pohodě. V pohodě, naprosto v pořádku. Já jsem na to neviděl vůbec nic špatného. Tak jo, tady mám trošku teda nepříjemnost, protože já absolutně nevím, co mám jako s tím udělat. Můžete mi vysvětlit. Já už vím, co musím udělat. Musím dělat dokonalý odraz. Jo. Dobrá, víte co? Já si vezmu zlatýho dígla. Víte, co znamená zlatý deagle? To teďka zjistíte. Podívejte na to, to je krásné, že? To bylo já vím, OK, přestanu čítovat, já už to znovu nepoužívám, mám mimochodem už jenom dvě kulky, takže nemám ani moc na výběr. Hej, co to bylo? Takže tak ještě jedno, můžete mi vysvětlit, co tady jako mám dělat? Jak to mám dát, pro boha? Můžete mi vysvětlit, co tady mám dělat? No, no tak, dobrá, pozor, teďka jsme v lese, les je asi velmi špatný, já vůbec nevím, co tohle... OK, ježiš, já už vím, dobrá, takhle, a já vím, co mám dělat, a neha, já mám jenom jednu kulku, no tak to nevím úplně, co mám dělat, tak to bude zajímavé, jedna kulka, to znamená, ježiš, to mě bolelo, to mě normálně bolelo mozkově, já ani nevím proč, OK, takže tohle úplně, tohle je jasné, tohle na jedničku, jak se říká, ne, já už vím, takhle, dobrá, takhle ne, počkat, ještě víc,
Ne, ještě víc. Ještě víc. To je to, třeba takhle. To je krásný, co? To je krásný. To je umění. Každopádně lidi, tohle není bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli dělat víc, tak hořád lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál. Budu se to moc vážit. Každopádně ještě jednou díky a zatím čau.